Země krásná neznámá, část šestá. Potřebuje, stejně jako my potřebujeme moře. Zásah člověka může být pro některé formy života druhou šancí. Jsme v Perros-Guirec v Bretani. Je to jedno z mála míst ve Francii, kde můžeme pozorovat tuleně. Od té doby, co je oblast chráněnou rezervací, se zde usídlilo mnoho ptáků, jako například terej bílý, kterého zde můžeme najít teprve od roku 1930. Dnes je toto místo největší rezervací morských ptáků ve Francii. Kolik je tu tedy celkem ptáků? Ti, které vidíme před sebou, to jsou terejové bílí. Těch je zde letos přesně 18 698 párů. Jak jste je dokázali spočítat? Počítáme je tak, že je fotografujeme z letadla. Na fotografiích jsou tito bílí ptáci velmi dobře zřetelní. Jsou jako malé tečky a ty pak spočítáme. Každá jedna malá bílá tečka je dospělý jedinec, který zde hnízdí. Když si terejové najdou svého partnera, svazek trvá po celý jejich život. A v průběhu těchto let se jejich život skládá stále z těch samých rituálů. Každým rokem v únoru se terejové vracejí do své kolonie, samci se předvádějí, aby upoutali samičku, spáří se a samička snese vždy jen jedno vajíčko, které pak 40 dní zahřívá. Malí terejové se rodí začátkem června a po dalších 12 týdnů o ně pak rodiče pečují. Je to legrační, jsou tu doopravdy místa. Podívejte, jsou skutečně označená. Tohle místo je tu úplně nové. Tohle vpravo? Tady před 3 lety nebylo nic. Na plážích jsou tu bohužel i plasty. Pláže nejsou tak čisté, jak by měly být. Tady jsme v oblasti, kde proud jde 6 hodin jedním směrem a pak 6 hodin jiným. Takže všechno, co je vhozeno do moře u poloostrova Cotentin nebo u pobřeží Brest, dorazí jednoho dne k nám a proto se tu na plážích často nahromadí to, čemu říkáme makroodpady. Obrovské plastové pytle, kanistry a podobně. Plastová taška je pro moře opravdovou pohromou. Vyrobit ji trvá jen sekundu, používá se 20 minut, ale než se v přírodě rozloží, trvá to 400 let. Každým rokem podobné odpadky usmrtí 1 milion mořských ptáků a 100 000 mořských savců. Tito mořští ptáci jsou pozorně sledováni. Každé léto provádíme odchyty mladých jedinců, abychom je okroužkovali nebo je vybavili zařízením GPS. GPS je nový způsob, jak můžeme sledovat trasy ptáků. Například jsme zjistili, že terejové z naší rezervace v průměru ulétnou 150 kilometrů, než uloví rybu, kterou nakrmí svoje mláďata. Za potravou tak ulétnou plných 300 kilometrů. V tomto regionu je naštěstí dost ryb na to, aby nakrmili celou kolonii. Ale na jiných místech, jako například ve Skotsku, trpí ptáci nedostatkem ryb a v některých letech i umírali hlady. Když to zaokrouhlíme, máme tu tedy 19 000 párů. Ti budou mít 19 000 mladých, kteří se odsud vydají na moře za svým životním osudem. Bohužel příroda je dost nemilosrdná. Je vybíravá. Velmi vybíravá. Téměř polovina z nich, to znamená nejméně 9 000 mladých, nepřežije svůj první samostatný týden života na moři. Celá polovina mláďat, která se zde narodí, tedy nepřežije ten první týden? Přesně tak. Když mládě opustí domov, respektive když vypadne z hnízda, protože to ještě neumí létat, přijde na kraj útesu, je úplně samo a samo vstupuje do života. Je pravda, že se mláďatům špatně létá? Mládě váží přibližně o 2 kila víc než dospělý jedinec, až 4,5 kila.
Má dostatečnou tukovou rezervu, ze které čerpá veškerou energii během prvního týdne svého života. Je to kvůli tomu, aby se naučilo létat. Podívejte, tamhle ho vidíme. Snaží se, žádný strach, plave už velmi dobře. Ale je třeba, aby se naučilo létat. Tak hodně štěstí, kamaráde. A kolik se jich sem vrátí z těch 50%, kteří přežijí první týden? Většina z mláďat, která se tu narodila, se sem po roce vrátí a velmi pravděpodobně se v následujících letech budou každý rok vracet na svoje hnízdo. Právě ta věrnost k jednomu místu a současně i věrnost mezi nimi je velmi pozoruhodná. Pokaždé, když se dívám na tyto útesy, si vážím toho, že můžu tyto ptáky obdivovat. Ještě v roce 1911 bylo toto souostroví vyhlášeným místem honů. Jezdilo se sem z celé Francie na lov tohoto nádherného ptáka, slavného papuchalka. Hrstka mužů se proti tomu postavila a aby zastavili vybíjení, souostroví koupili. Tehdy vznikla liga na ochranu ptáků. Dnes tu díky nim v klidu žije 22 000 párů ptáků. Největším nebezpečím pro tyto ptáky jsou v současnosti ropné skvrny. Abychom pochopili, čím si ptáci v posledních letech prošli, je potřeba si udělat malý exkurs do historie. V posledních 40 letech došlo na světě ke 20 hlavním ropným haváriím. Polovina z nich zasáhla evropské pobřeží a zejména Bretaň. Vzpomeňte si, rok 1967, tanker Torrey Canyon, 119 000 tun ropy, 30 000 ptáků zemřelo. 1978, Amoco Cadiz, 227 000 tun ropy, za oběť padlo přibližně 15 000 až 20 000 ptáků. 1999, Erika, 20 000 tun, 77 000 mrtvých ptáků. 2002, Prestige, 77 000 tun ropy a 13 000 zasažených ptáků na pobřeží. Tyto ropné skvrny veřejnost přirozeně velmi popuzují. Přesto nejsou tím, co moře nejvíce znečišťuje. Tím, kdo moře nejvíce znečišťuje, jsme my lidé. Je to náš průmysl, naše zemědělství a zdánlivě neškodné zvyky našeho každodenního života, které se ale milionkrát opakují. Obyčejný prací prášek, zbytek malířské barvy z kyblíku, to vše skončí v moři. Dokonce i ve Francii, která se řadí k vyspělým zemím světa, mají čističky vody jen omezenou kapacitu. 50% vody se navrací do moře bez toho, aniž prošlo čističkou. Jsem v zátoce Saint-Brieuc uprostřed tohoto moře vodních řas. Vypadají moc hezky, jsou krásně zelené, ale příliš pěkně nevoní. Chystáme se na setkání s Gilles Mouettem, prezidentem asociace vody a řeky Bretaně. Gilles se snaží bojovat proti tomuto znečištění, které je jako vždy důsledkem lidské činnosti. Každým rokem musí desítky obcí v Bretani čelit záplavám těchto zelených řas. Traktory jich za rok vyvezou více než 50 000 tun, což stojí obce asi 500 000 eur. Toto opatření přitom nezabrání tomu, aby se řasy další rok znovu objevily. Z čeho tyto vodní řasy vznikají? Vodní řasy vznikají jako reakce mořského prostředí na lidskou činnost na zemi. V Bretani, kde je již 30 let rozvinuté intenzivní zemědělství, se používá příliš mnoho hnojiv, která jsou v zimním období smyta dešti a postupně se tak dostanou do pramenů, potoků a až na mořské pobřeží. A moře, mořský ekosystém, reaguje tak, že produkuje také v nadbytečném množství impozantní masy chaluch, které se živí dusičnými, které přinesly řeky. Příliš mnoho hnojiva? Příliš mnoho hnojiva a příliš močůvky. Jejich množství každý rok si můžeme představit jako ohromný tanker naložen 150 000 tunami dusičnanů, které následně řeky vyplaví na pobřeží. Aby se nám podařilo zastavit tento fenomén zelených skvrn, je potřeba pětkrát snížit znečištění bretaňských řek hnojivy. Ale veškeré kroky, které v současnosti činíme, ačkoliv jsou daleko významnější než v ostatních regionech Francie, jsou jen začátkem. Nejsou dostatečné
vzhledem k rozsahu problému. A co zemědělci? Uvědomují si to a co proti tomu dělají? Na zemědělce není možné příliš tlačit. Zemědělci jsou na tom svým způsobem podobně jako spotřebitelé, protože jsou jednak spoluviníky této situace, ale současně i jejími oběťmi. Máme štěstí, že v Británii již máme podnikatele, zemědělce, kteří nám ukázali cestu. Jsou to ti, kteří se věnují udržitelnému zemědělství, biozemědělství. Je potřeba impuls ze strany veřejné moci, aby se podobný způsob zemědělství rozšířil. Ten impuls ale musí přijít i od občanů, kteří musí být připraveni nakupovat dražší výrobky těch zemědělců, kteří podnikají udržitelným způsobem. Pokud se spotřebitel spokojí s tím, že bude jen pasivně nakupovat potraviny nízké kvality, pak se musí smířit i s výskytem zelených řas. Řešení spočívá v peněženkách spotřebitelů. Jsou to zákazníci, kteří v momentě svého rozhodnutí o nákupu potravin musí dát přednost těm výrobkům, které respektují životní prostředí a přitom jsou kvalitní. Moc vyřešit dnešní ekologické problémy tedy mají v rukou spotřebitelé. Je to stále stejná věc, naše zodpovědnost, náš výběr. Je pravda, že díky intenzivnímu zemědělství utrácejí dnes Francouzi dvakrát méně za potraviny než v roce 1960. Ale dusičnany z hnojiv a močůvka od zvířat zamořily většinu francouzských toků. Je nadále možné pokračovat tímto směrem? Pane Cabarete, vy se věnujete zemědělství na březích Armoru, když jste si uvědomil, že vaše povolání znečišťuje krajinu. To, že znečišťuji okolí a že ho znečišťuji opravdu hodně, jsem si uvědomil díky tomu, že v naší obci je stejné množství zemědělců jako těch, kteří se živí prodejem ústřic. Tím je naše obec specifická. A tito prodejci ústřic měli pravidelně zákaz prodávat ústřice. My zemědělci jsme si byli vědomi, že je to částečně kvůli nám. Jak bych mohl vykonávat svoje povolání tak, že bráním sousedovi, aby dělal to jeho? Často jsem se i styděl. Styděl jste se za své povolání? Ano, říkal jsem si, že je naprosto nezbytné na tom něco změnit, nejen o tom mluvit, ale skutečně proto něco udělat. Při tom povolání zemědělce je jedno z nejkrásnějších. Vždyť živíte své blízké a lidi kolem vás. Když jsem se tu usadil se svým otcem, můj otec byl zemědělec. Dnes je mu 85, takže zažil celý vývoj zemědělství. A bylo pro něj velmi důležité mít co největší sklizeň, protože tak to vyžadoval francouzský stát. Tak se zemědělství rozvíjelo intenzivním způsobem a já jsem pak v tom pokračoval. Chtěl jsem mít velkou produkci. Co největší? Ano, produkovat co nejvíce, to byla výzva. Předpokládá to také nakupovat různé věci v zahraničí, například jet do Brazílie, pěstovat soju, používat hodně chemických produktů a podobných věcí, aby se vypěstovalo co nejvíce kukuřice, používat hodně pesticidů a podobných věcí. Terčem kritiky jsou také velmi často chovatelé prasat. Josef nás zavedl k jednomu ze svých přátel chovatelů, který nás moc mile přivítal. Hlavním problémem je množství chovů a jejich blízkost. Vepříny často nemají dost velké pozemky na to, aby mohli rozmetat ta velká množství hnoje, který chov vytvoří. V současnosti jsou způsoby, které umožňují snížit obsah dusičnanů. Jsou ale dostačující? Nebylo by lepší snížit počet prasat a při té příležitosti i zlepšit životní podmínky zvířat? Josef se i bez našich rad velmi odvážně vydal tím správným směrem. Když jsem si uvědomil, že svou činností přispívám k znečištění okolí, najednou jsem dostal intenzivní pocit, že musím něco změnit. Dnes pěstuji výhradně plodiny, které jsou vyvážené, nemusíme prakticky vůbec nakupovat soju a podobné věci a téměř vůbec nepoužíváme chemické látky, rozumíte? V tom je ten rozdíl. Tím současně nechováte více zvířat, než kolik jich můžete uživit. Přesně tak, snažíme se udržet správný poměr k velikosti pozemku, což je opakem intenzivního zemědělství. Na světě je přibližně 200 pobřežních oblastí, které jsou zamořené zelenými řasami. Nazýváme je mrtvé zóny. Chaluhy totiž spotřebovávají veškerý okolní kyslík. Nejhorším příkladem je Baltské moře na severu Evropy, z nějž tímto způsobem vymizel veškerý život. Myslíme si, že 70% současného znečištění moře pochází ze zemského povrchu, jak jsme to poznali u zelených řas. Ale existuje živé prostředí, které je velmi ohrožené, a to jsou
korálové útesy. Tyto útesy představují jen 1% plochy oceánu a přitom na nich závisí 90% mořského života. Korálová bariéra v Nové Kaledonii v Jižním Pacifiku. Je to druhá největší korálová bariéra na světě, hned poté v Austrálii. Korálové útesy patří k nejbohatším ekosystémům na světě. V korálových útesech Nové Kaledonie bylo objeveno přibližně 10 000 nových druhů. Je to zásoba potravy pro více než miliardu lidí na celém světě. Ale korály jsou v současnosti ohroženy a jejich hlavním nepřítelem je člověk. Toto je Pascal Chabanet, světová odbornice na korálové útesy. Tato milovnice mořského života studuje korálové útesy po celém světě již mnoho let. Dobře ví, že většina z nich je v nebezpečí. Vidíš tu bariéru? Táhne se 1600 kilometrů okolo pevniny. A tam dole, když bychom se potopili, je obrovské množství nejrůznějších živočišných a rostlinných druhů. Je to nádherné. Nádherné, ale jak dlouho ještě? Korály jsou velmi křehké. Většina lidí si myslí, že korál je kámen, ale je to živý organismus, který potřebuje čisté prostředí, aby přežil. V okolí kaledonských útesů je moře stále ještě mimořádně čisté. Mohou se zde proto dle libosti rozvíjet rozličné druhy korálů. Proto se tady také Pascal rozhodla potápět. Když se potápím, ocitnu se v těžko popsatelném, ale opravdu kouzelném světě. Jsou tu rozvětvené korály, celé korálové masívy, korály nejrůznějších tvarů a velikostí. Korál je živočich, který se podobá malé květině. Nazýváme ho polyp. Rozmnožuje se jen v období několika nocí v roce, vždy několik dní po jarním úplňku. Když miliardy vajíček stoupají nahoru k hladině, aby se rozsely na útesu, vypadá to, jako by sněžilo hlavou dolů. Jakmile se jim podaří najít příznivé místo, mladé korály se usadí a začnou si budovat své domečky z vápence. Tímto způsobem postupně budují obrovské korálové bariéry. Ale korál se nemůže živit sám. Aby přežil, musí se spojit s řasami. Korály se vyznačují tím, že žijí v symbioze s řasami, které nazýváme zooxantely. Toto vzájemné spojenectví dodává korálu sílu vytvořit svoji skořápku z vápence. Řasy zooxantely současně z části dodávají korálům barvu, i když ta je z části daná pigmenty, které korály mají ve svém těle. K barvě korálů se vztahuje jedna důležitá věc, kterou je dobré si uvědomit, a sice, že zdravý korálový útes se pozná tak, že je barevný. Ale korál je křehký. K tomu, aby zemřel, stačí i malá změna okolního prostředí. V důsledku současných klimatických změn se může moře během několika let příliš oteplit. Korály pak následkem stresu odpudí řasy, které je živí. Korál postupně vybledne a nakonec zemře hlady. Tato bílá smrt postihuje všechny korálové bariéry na světě. Vypadá to, že bariéra v Kaledonii je prozatím v bezpečí. Ale dokdy? To ale není všechno. Podle Pascal Chabanet se nad kaledonskými útesy vznáší další hrozby, a to v kratším časovém horizontu. Mezi hlavní příčiny, které vedou k poškození korálových útesů, patří především lidská činnost a nárůst populace v pobřežních oblastech, protože růst počtu obyvatel sebou přináší větší urbanizaci a ta sebou zase přináší více odpadků a chemického znečištění. Abychom poznali celý rozsah těchto hrozeb, je třeba přeletět směrem k jihu ostrova. Z
Jsme tady. Až donedávna byla tato oblast velmi chráněná, ale pak se tu pokácelo tisíce stromů, aby se zde mohl začít těžit nikl. Tady si můžeme představit dopady půdní eroze. Když se odkryje rostlinná pokrývka, například z toho důvodu, aby se vybudoval povrchový důl, nebo z důvodu stavby, půda se oslabí. Pokud se neučiní příslušná opatření, jakmile přijde větší déšť, půda se může odplavit do řek a do moře. Dochází k usazování půdy na mořském dně. Tuny zeminy, která se vyplavuje do moře, postupně přikrývají korály. Mnoho z nich by mohlo na následky toho zemřít, ale je tu i horší věc. V několika měsících by se z tohoto dolu na nikl mohly potenciálně dostat toxické látky do laguny. Obránci laguny předtím varovali. Mají obavy, že by mohlo dojít k velkému znečištění. Aktivisté z asociace Život korálům se každý týden vydávají na obchůzku staveniště. Bezmocní a rozhořčení pozorují stovky strojů, které ničí vše, co jim stojí v cestě. Dnes ráno Marina a její přátelé dohlížejí na zprovoznění kanalizačního zařízení, které bude odvádět odpady jen několik kilometrů od mořské rezervace, kterou se veřejné orgány snaží chránit. Ta roura bude procházet tudy a tady bude zakončená difuzérem. Existuje ohraničená rezervace, která je velmi vzácná, nesmí se do ní dokonce ani vkročit a je to přesně tam, kde se bude vylévat obsah téhle roury. K čemu to je, že se vytvoří rezervace, když se do ní pak vylévají toxické odpady, které ji zničí? Marina, prezidentka asociace Život korálům, je zdrcená z toho, co se po několik posledních měsíců děje na jejím ostrově. Je to jakoby lagunu, kterou si pamatuje z dětských let, postupně zabíjeli. Já jsem na tohle místo chodila jako malá, často na piknik. Chodili jsme si sem hrát s mými sourozenci. A teď mi těch 100 hektarů mého dětství mizí před očima. Upřímně je mi z toho špatně od žaludku, když vidím, jak je tato země a její příroda ničena. Ale nikl je hlavním nerostným zdrojem Nové Kaledonie. Francouzský stát vložil do této továrny téměř 250 milionů eur. Továrna by mohla být uvedena do provozu již v roce 2008. Marina se proto rozhodla bojovat na jiném hřišti. Bojuji za to, aby korálová bariéra byla zapsaná do světového dědictví, protože se zde nachází ohromné množství živočišných a rostlinných druhů, které nám protékají mezi prsty. Mezitím Pascal Chabanet usiluje o to, aby příští generace chápaly význam ochrany korálových útesů. Za tím účelem je bere s sebou potápět ke korálovým útesům. Jakmile vidíte tento úchvatný ekosystém na vlastní oči, všechny ty ryby okolo, dostanete chuť ho chránit. Stačí se podívat na to, jak dětem září oči a jak žasnou. Díky tomu děti sami pochopí, že je potřeba toto přírodní bohatství chránit. Budou ho ochraňovat přirozeně. A nás už nebude potřeba. Dokud jsou věci pěkné a fungují, lidé mohou mít dojem, že není potřeba se o ně starat. Ale je často o mnoho těžší je obnovit, dát je do pořádku, než se o tuto bariéru starat, dokud je ještě zdravá a v dobrém stavu. Jsme tedy odsouzeni k tomu, abychom volili mezi niklem a korály, mezi průmyslovým rozvojem a ochranou přírody? Nemusíme to vnímat jako dilema. Můžeme mít obojí, ale za jedné podmínky. Uvažovat způsobem udržitelného rozvoje. Upřednostňovat takové průmyslové postupy, které neznečišťují prostředí. Je to bez pochyby přístup, který je krátkodobě nákladnější, ale jde o investici do budoucnosti. Brat?
Právě teď přelétáme nad Normandií, nad poloostrovem Cotentin. Zbožňuju všechny ty živé ploty, ty zelené ploty ze stromu. Je to něco, co již ve Francii jinak zcela vymizelo. A přitom právě tyto remízky jsou velmi důležité pro zachování biodiverzity a současně zkrášlují okolní krajinu. 70% remízků bylo mezi lety 1960 a 1980 pokáceno, aby se mohly zvětšit plochy pro pole. Toto jsou větrné elektrárny. Když mám být upřímný, nepřipadají mi ošklivé. Ve Francii je velká debata o tom, jestli je opravdu potřeba stavět větrné elektrárny všude nebo ne. Není třeba je stavět všude, je potřeba, aby s jejich stavbou souhlasili lidé, kteří žijí v jejich okolí, ale v žádném případě mi nepřipadají ošklivé, rozhodně ne víc než stožáry s vysokým napětím. Jsme v Normandii a teď se vás chystám vzít do džungle. Uvidíte, je to ohromující. Ano, skutečně jsem řekl do džungle. Budu vám také povídat o jednom známém mořském proudu, golfském. Guillaume, je to tu neuvěřitelné. Právě jsem viděl kapradiny z lesa na Novém Zélandu, viděl jsem palmy, které pocházejí z Číny, rostliny z Kostariky. Místní zahrada je úžasná. Ano, jmenuje se zahrada cestovatelů, protože zdejší rostliny pocházejí z celého světa. Ale ačkoliv pocházejí z celého světa, snažíme se je tu vysadit. A to, že se to daří, je díky moři a díky tomu, že zahrada se nachází tak blízko u vody. Přispívá k tomu i severní větev golfského proudu, která sem zasahuje, takzvaný severoatlantický proud. Golfský proud je teplý mořský proud, který se u Irska stáčí, sestupuje k severní Francii a otepluje celé západní pobřeží poloostrova Cotentin. My v zátoce Beauville jsme první, kteří profitují z pozitivního efektu tohoto neobyčejného proudění, díky kterému tu teplota zřídka kdy klesá pod nulu. V létě téměř neklesá pod 28 až 29 stupňů. Na evropském pobřeží se těšíme výjimečně mírnému podnebí. Uvědomte si, že Bordeaux se nachází na stejné zeměpisné šířce jako Montreal v Kanadě, kde teploty v zimě klesají až k minus 40 stupňům. Mechanismus golfského proudu funguje tak, že přenáší teplou vodu z tropů směrem do severních oblastí Atlantiku. Tady se voda ochladí a relativně se zvýší její obsah soli. Tím se zvýší její hustota, je těžší, propadá se do mořských hlubin a cyklus se opakuje. Ty rostliny pocházejí z jižní polokoule? Většina z rostlin pochází z jižní polokoule a často také z ostrovů, protože většina odolných rostlin je zpravidla na ostrovech hojně zastoupena. Co mě ale především zajímá, je to, že tyto rostliny nebyly smíšeny s jinými, takže se tu téměř nevyskytují kříženci. Kolik je tu rostlin? Nalezneme tu více než 900 různých druhů. Rostlin je tu přibližně 25 až 30 tisíc. Ale pozor, golfský proud není věčný. Může se zastavit jako koncem poslední doby ledové. Během několika desítek let způsobil příliv sladké vody z kanadských jezer, zastavení proudění a začalo nové, velmi chladné období v Evropě, které trvalo tisíc let. Potom se golfský proud vrátil, ale v období současného globálního oteplování taje ledovec v Grónsku třikrát rychleji než před 10 lety. Tento obrovský příval sladké vody by mohl podobně jako před tisíciletími znovu zastavit mechaniku golfského proudu. Evropské klima by se ochladilo o 1 až 5 stupňů. Je neuvěřitelné, že globální oteplení by nám přineslo současně i zimu. Ale první oběti přináší klimatické změny již dnes. Potom, co byly téměř všechny vyhubeny člověkem, podstupují velryby v současnosti další těžkou zkoušku kvůli oteplování planety. Velryby jižní, plejtváci obrovští, keporkaci. Na světě existuje nejméně 13 různých druhů těchto mořských savců, z nichž 7 hrozí vyhynutí. V průběhu 50 let mezi roky 1925 a 1975 bylo zabito 1,5 milionu velryb. Přestože v Japonsku vstoupil zákaz slovu velryb v platnost již roku 1986, Norsko a Island nadále pokračovali v lovu tohoto největšího savce. Během 20 let bylo chyceno 25 tisíc velryb. A to bezdůvodně, protože jejich maso již nebylo považováno za vzácnou lahůdku. Zdraví těchto kytovců totiž škodí i znečištění moří. Toxické látky v moři obsažené se mohou dostat do jejich masa. Největším nebezpečím pro přežití velryb je ale globální oteplování.
To by mohlo během několika desítek let přispět k tomu, že by zemřeli hladem. Velryby se totiž živí zejména planktonem, který žije jen ve studených vodách. Pokud by plankton zmizel, spolu s ním by vymizely i velryby. Konkrétně ubývání ledu u pobřeží je překážkou, která zabraňuje rozmnožování planktonu. Ale to není všechno. Uhlíkaté plyny, které se v důsledku lidské činnosti dostávají do atmosféry, zvyšují průměrnou kyselost oceánů. A to se může stát osudným dalším druhům planktonu, jimiž se velryby živí. Pokud s tím nic neuděláme, hrozí, že za méně než 50 let většina velryb vyhyne na následky smrti hladem. Zatím ale příroda lidstvu stále důvěřuje. V rozlehlých oceánech se ještě stále opakuje koloběh námluv těchto mořských velikánů. Potom, co nashromáždí dostatečnou zásobu tuku v chladných vodách, se velryba jižní vydává na okružní plavbu kolem světa, která ji zavede do teplých vod v tropech. Tady se spáří a přivede na svět mladé. Předtím musí ale urazit tisíce kilometrů, které ji dělí od jejího cíle, aniž by ztratila správný směr. Velryby mají výborný orientační smysl. Mají velmi citlivou pokožku, která jim umožňuje rozeznat teplotu vody. Při své cestě zapářením se řídí teplými a studenými proudy. Jenže současné oteplování oceánů vede ke změně teploty vody a změně směru mořských proudů. I přesto se této velrybě podařilo najít jejího druha. Naskýtá se nám výjimečná podívaná, páření dvou velryb jižních, které se po většinu času odehrává na hladině. Navzdory jejím 50 tunám se samička obrátí na záda, aby samečkovi umožnila se s ní spářit. Sameček musí nasměrovat svůj 150 cm dlouhý penis, jak nejlépe mu to ve vlnách jde. Není to nic snadného, když mořské vlnění naráží do boků jeho partnerky. Velrybí svatební tanec může trvat i několik hodin, zatímco samotný akt páření netrvá více než několik sekund, maximálně minut. Tento pár velryb se setkal, aby splodil potomka a zajistil si tak nástupce. Ovšem rodí se v průměru jedno mládě, a to jednou za 3 až 5 let. Přežití druhu proto není zajištěné. V celém severním Atlantiku v současnosti žije jen 350 velryb jižních. Někteří odborníci předpovídají, že by velryby jižní mohly v následujících 200 letech zcela vyhynout. Zmizí tito nádherní savci z oceánu? Je to možné, pokud si lidé neuvědomí, co svojí činností způsobují oceánům a jejich obyvatelům. Nyní bych vám chtěl ukázat souostroví Chausse, které se nachází mezi Bretaní a Normandií. Můžeme zde pozorovat jedinečný fenomén. Nejsilnější příliv a odliv v Evropě. Uvidíte, jak se vám bude krajina zcela měnit před očima. Přirozený mechanismus přílivu a odlivu tu nic nenarušuje. Souostroví je pořád stejně okouzlující, že? Dnešek je obzvlášť výjimečný. Očekáváme skočný příliv a odliv, a to je něco mimořádného. Je tu spousta lodí, říká se, že dnes sem přijede až 1000 lodí. To je něco neuvěřitelného. Bude to jako armada. Je to skutečně výjimečný den pro ty rybáře, kteří loví pěšky. Slyšel jsem, že dnes přijede tak 3 až 4 000 lidí. To je opravdu hodně velké množství, ne? Sylvane Gironet, vy jste oceanograf, tedy odborník na moře, a pracujete v Brestu. Vidíme tu odliv v rozsahu 13 metrů. Jak příliv a odliv funguje? Příliv a odliv vznikají v důsledku přitažlivosti slunce a měsíce. Tato přitažlivost je následkem působení gravitační síly, tedy té samé síly, která nás udržuje nohami pevně na naší planetě. Gravitační síla, kterou měsíc působí na Zemi, přitahuje hladinu oceánu směrem k měsíci a vytváří, respektive má tendenci vytvářet určitou zátku. Proč to nazýváte zátkou? Hladina vody se následkem přitažlivosti měsíce deformuje a podobá se určité zátce. Jako velká vlna. Ano, můžeme říci, že to je jako velká vlna. Na druhé straně je tu ale také efekt zátky a ten se vysvětluje tím, že se Země stejně jako měsíc otáčí. Když budete točit klímkem s vodou, tak se voda bude pohybovat tak, že bude mít díky odstředivé síle tendenci narážet proti stěnám klímku. Ano, přesně tak. To znamená, že během toho, jak se Země otáčí jednou za 24 hodin kolem své osy, zažíváme dvakrát za den příliv a následně dvakrát za den odliv.
A to není všechno. Když se slunce dostane do přímky s měsícem, přitažlivost slunce se sečte s přitažlivostí měsíce. To je to, co dnes můžeme pozorovat a co nazýváme skočný příliv a odliv. Tyto přílivy a odlivy mají neuvěřitelnou sílu, napadá mě tedy, proč ji již více nevyužíváme. Využívali jsme ji například na hrázi Larence nedaleko odsud. V současnosti již existují projekty, o kterých si myslíme, že se jednoho dne uskuteční. Například projekt na umístění elektráren pod mořskou hladinou, které by vyráběly energii z tohoto proudění. Myslíme si, že by se umístěním vodních elektráren na pobřeží Bretaně mohla pokrýt část spotřeby. Umístěním vodních elektráren přímo do moře proti mořskému proudění bychom mohli transformovat veškerou energii mořského proudění na elektrickou energii. Stejně jako větrná a sluneční energie, je i mořské proudění obnovitelným zdrojem energie. V budoucnosti možná bude právě mořské proudění jedním ze zdrojů elektrické energie. Nyní opustíme souostroví Choze a vydáme se na jih směrem k Mont Saint-Michel. Tady naopak pravidelné odlivy a přílivy v průběhu posledního století narušily místní ekosystém a jsou hrozbou pro zdejší krajinu. Přesto je to magické přijít takto před Mont Saint-Michel a vidět tuto rozlehlou písečnou planinu v průběhu skočného odlivu. Je to skutečně nádherné a velkolepé. Říká se, že moře tu stoupá a klesá rychlostí cválejícího koně. Nevím, jestli je to pravda, ale v každém případě je to doopravdy velmi působivá podívaná. Mont Saint-Michel je třetím nejnavštěvovanějším místem ve Francii. Přesto tento velkolepý div přírody a lidské práce ztratil postupně svoji přirozenou tvář. Po mnoho let lidé všemožně usilovali o spojení skály s pevninou, ale potom změnili názor. V současnosti si naopak lidé přejí, aby se hora stala znovu samostatným ostrovem. Každý rok navštíví Mont Saint-Michel více než 3 miliony lidí. Je to výjimečné místo, které je zapsané ve světovém dědictví UNESCO. Existuje projekt na zrušení místního parkoviště, což by mělo pomoci zastavit zanášení Mont Saint-Michel pískem a vrátit tomuto místu mořský charakter, aby se znovu stalo ostrovem. A jak uvidíte dále, lidé našli prostředky, jak tento ambiciózní projekt uskutečnit. Stojím tu s François Xavierem z Bolincourt, který odsud pochází, je inženýr a díky němu se Mont Saint-Michel znovu stane ostrovem. Proč to děláte? Studie ukazují, že pokud nic neuděláme, tak se v roce 2042 pevnina přiblíží až k památce. 2042? Ano, vědci to umí říct velmi přesně. Je potřeba si uvědomit, že je to opravdu brzy. Fenomén zanášení zátoky Mont Saint-Michel pískem je přírodním fenoménem. Všechny zátoky na světě se postupně zanášejí, protože přílivy jsou mocnější než odlivy. Příliv přináší sedimenty, které se v čase mezi přílivem a odlivem usazují a moře při odlivu tyto sedimenty neodplavuje. To znamená, že základem zanášení zátoky pískem je přírodní činnost. Ovšem v případě Mont Saint-Michel činnost člověka vážným způsobem urychlila zanášení zátoky pískem. V čem tedy práce spočívají? Práce spočívají ve vybudování hráze, která bude napomáhat odvádět usazeniny dále od zátoky. Nová hráz umožní mořské vodě průchod a při odlivu tak přirozeným způsobem prodlouží mechanický efekt mořského proudění za pomoci rezervy vody na horním toku. Za tímto účelem bude potřeba rozbít současnou přístupovou cestu k hoře a postavit novou na pilířích. Pod níž uvidíme v době odlivu mořské dno a v době přílivu moře. Díky tomuto projektu bude moci voda konečně proudit okolo hory. Síla řeky Cuenson by ve spojení se sílou odlivu a přílivu měla napomoci cirkulaci usazenin okolo skaliska Mont Saint-Michel. To, že lidé tohle všechno dělají, není jen z estetických důvodů. Je to jednoduše proto, že se příroda hlásí o svá práva. Možná, že se uvažování a jednání lidí mění k lepšímu.
Mapovat místa na Zemi pro mě neznamená jen fotografovat přírodu, ale také fotografovat skvostná díla lidské činnosti, jako je Mont Saint-Michel nebo Benátky. Z ptačí perspektivy tvoří města součást krajiny, stejně jako je mraveniště součástí lesa. Když se dívám na Benátky, ohromuje mne, jak voda vykresluje jejich kontury a vdechuje městu jeho zřejmou krásu. Ty, kteří před více než tisícem let vybudovali toto město na laguně, by asi nikdy nenapadlo, že by ho jiní lidé mohli jednoho dne dostat do nebezpečí. Benátky se stávají celkem ze 118 malých ostrovů, které jsou vzájemně propojené kanály a mosty. Aby mohli budovat a rozšířit své město, Benátčané odvodňovali půdu, hloubili kanály a odkláněli řeky. Ale dnes se základy tohoto města z kamene a mramoru postupně propadají do bažinaté půdy. Ohrožena je i laguna a voda v kanálech neúprosně stoupá. Antonio Foscari, architekt a historik, který pochází z významné benátské rodiny, bojuje za záchranu Benátek. Když projíždíte kanálem, můžete si všimnout, že všechny dveře, stejně jako i schody, jsou asi tak metr hluboko pod hladinou vody. Podívejte se na tyto schody. Jsou celé pokryté zelenými řasami. Je to jednak tím, že se propadlo dno laguny, ale především proto, že se zvýšila hladina moře. Každým rokem se ulice a náměstí Benátek na více než 50 dní ztratí pod vodou. Tento fenomén, který se nazývá aqua alta, od počátku 20. století nabývá na intenzitě. V současnosti se nabízí otázka, co kdyby Benátky zůstaly zaplaveny. Mezinárodní instituce v čele s organizací UNESCO přijali definitivní řešení, jak zachránit Benátky před zaplavením. Projekt se označuje zkratkou MOS. Myšlenka spočívá v regulaci vodní hladiny za pomoci vybudování systému pohyblivých hrází u tří ústí do laguny. Tento systém by fungoval jen asi 3 až 5krát ročně, aby zabránil skokovým přílivům, které jsou považovány za příčinu záplav. Tento velkolepý projekt, který by měl být dokončen v roce 2013, rozděluje odbornou komunitu a většinu Benátčanů na 2 tábory. Antonio Foscari nechce o projektu nic slyšet. Pokud někdo chce investovat tolik peněz do opatření, které je pravděpodobně špatné, je těžké ho v tom zastavit. Proč budovat opatření, které bude v provozu 10 dní za rok, když tento problém trvá po celý rok? Záplavy jsou ve skutečnosti jen jedním aspektem problému. Benátky jsou také obětí své popularity. Navštíví je v průměru 40 tisíc turistů za den. Tím se výrazně zvětšila spotřeba sladké vody. Kvůli pumpování sladké vody z podzemí přestalo být dno laguny podpíráno podzemní vodou a za méně než 30 let pokleslo o více než 20 cm. A co více, bylo potřeba rozvinout říční dopravu a vyhloubit místo pro opravdové říční silnice. Lodě, které vozí návštěvníky na okružní plavby, stejně jako i lodní taxíky, přispívají velkou měrou k erozi základů budov. Zdi začnou propouštět vodu, která se dostane do kamene a hloubí v něm trhlinky, které ohrožují fasády paláců. Podobně ohroženy jsou všechny základy ve městě. Nevidím důvod, proč o tom dlouze diskutovat nebo svolávat schůze. Každý dobře vidí, co se děje. Město se propadá. Abychom zjistili, do jaké míry je historické centrum Benátek ohroženo, je potřeba procestovat celou širou lagúnu. Stejně jako Benátky jsou mořem ohroženy i desítky malých obydlených ostrovů. V 60. letech region prošel nebývalým průmyslovým a hospodářským rozvojem. V těchto místech v koutě laguny vznikl přístav Marghera a spolu s ním i první soustředění chemického průmyslu v Evropě. Současně i první znečišťovatel laguny. Aby mohli tankery převážející ropu zastavit u břehu velkého přístavu Marghera, bylo nutné prohloubit středem laguny ropný kanál. Koryto je dlouhé 12 kilometrů a hluboké více než 18 metrů. Umožňuje sice tankerům proplouvat co nejdále od Benátek, ale podkopává střed laguny.
Skutečným problémem, se kterým se laguna potýká, je to, že ropné tankery, aby zůstaly skryté před zraky návštěvníků Benátek, připlouvají sem, kde zakotví, ropa je přečerpána a odvedena dálkovým potrubím až do přístavu Marghera. Pro rybáře z ostrova Pelestrina je tato situace katastrofální. Vlny, které lodě s těžkým nákladem způsobují, postupně vymílejí hráze. Tyto pruhy půdy dříve brzdily postupující příliv a zabraňovaly tak hrozícím záplavám. Na všech námořních mapách je v těchto místech označené, že je tu pevná půda. Ale za těch 30 let, kdy tudy jezdí velké tankery a byl vybudován ropný kanál, se dno laguny prohloubilo. V současnosti dosahuje hloubky 2 metrů. Výsledek? Zdá se, že voda v současnosti vítězí v boji proti Benátkám a jejich laguně. Podle Antonia Foscariho je možná už příliš pozdě. Laguna se již zmenšila o 120 milionů metrů krychlových zeminy z jejího dna. 120 kilometrů močálu se přeměnilo na otevřené moře. 20% území v současnosti zabírá voda. Toto číslo dobře znázorňuje dramatickou situaci, které město čelí. Projekty, které v současnosti existují, jakkoliv jsou nedokonalé, podobně jako projekt MOS, dávají Benátkám bez pochyby oddechový čas. Otázka je, jak dlouhý. Vzhledem k vzestupu mořské hladiny následkem globálního oteplování by Benátky mohly být jednoho dne zcela zaplaveny. Na nás je zabránit nejhoršímu. Již jsem procestoval mnoho míst na světě, ale pokaždé, když se vracím sem do Nové Kaledonie, jsem ohromený krásou tohoto místa. A zcela chápu, proč Francie požádala o zápis laguny a korálových útesů na seznam světového dědictví UNESCO. Nová Kaledonie je obklopena největší lagunou na světě. Rozprostírá se na 24 tisících kilometrech čtverečních chráněných bariérou z korálu. Když bilancuju, říkám si, že všechna ta práce na této dokumentární sérii je pro mě dárkem. Podívejte se, co právě teď dostávám. A jsem tu, abych vám to předal. Tohle je poprvé, co jsem viděl, jak korály stmavly pod náporem slunečního svitu. Jsou zde nepochybně po celá staletí. Když spočteme všechna zámořská území, Francie vlastní 10% korálových útesů a 20% atolů na této planetě. To pro nás znamená velkou odpovědnost. Jsme na Borovicovém ostrově. Jmenuje se to po těchto velkých a krásných borovicích. Teď jsme na cestě k severnímu konci ostrova. Právě přelétáme nad porostem mangrovů. Porost mangrovů je jako les, který roste nad mořem. V životním cyklu vývoje oceánu je tento porost velmi důležitý. Jsou to takové jesličky. Mezi kořeny stromů mangrovů se rodí a vyvíjejí, chráněni před predátory, mnohé druhy korýšů a ryb. V tropických a subtropických oblastech jsou stromy mangrovů u čtvrtiny pobřeží. Fungují současně jako hradba proti bouřkám a vlnám tsunami. Ale během pouhého století lidé zničili 50% těchto porostů na zemi. Tím současně mizí i prostředí pro vývoj mikrofauny. Tento díl o moři jsem si přál ukončit na tomto místě. Jsme nad srdcem z vegetace. Pro mě je to velmi symbolické místo, protože tak trochu znázorňuje všechnu moji práci, kterou jsem udělal na pořadu Země krásná neznámá. Tenhle snímek jsem vyfotil v roce 1992. Od té doby oblétl celý svět.
Uprostřed této zeleně porostu mangrovů jsem objevil tohle srdce. Často se mě ptají, zda je to fotomontáž, ale není. Prostředek srdce je žlutý, téměř suchý, protože se sem již několik let nedostala voda. Vše je opravdové, přírodní. Dnes se doprostřed voda již vrátila. Mítina zmizela a proto již celý pohled není tak úžasný. Nejdřív jsem byl zklamaný, ale potom jsem si uvědomil, že to srdce tluče v rytmu naší planety. Aby lidstvo přežilo, musí pochopit, že se tomuto rytmu musí také přizpůsobit. Neexistuje žádné jiné východisko. Když se na to srdce, které pro nás příroda nakreslila, dívám, vybavuje se mi citát, jehož autorem je Theodor Monod. Zkusili jsme všechno, kromě lásky. Naschledanou. Za lásku k moři vděčím následujícím mužům a ženám, kteří se mnou sdílejí. Děkuji Christianu Bichetovi, který nám připomněl, že moře je odpovědí na naše zítřejší problémy. Děkuji Paulu Watsonovi, ekologovi a urputnému ochránci mořských živočichů. Děkuji Jean-Michelu Culioli, který usiluje o ochranu mořské rezervace Bonifáče na Korzice. Děkuji Nicolasu Melisovi, který nás upozornil na drancování mořských zdrojů na Korzice. Děkuji Felipu Cardozovi ze souostroví Bijagos. Dále Denisovi Charvozovi, který nám vysvětlil zásady rybolovu. Děkuji Francoisu Serotovi, který ochraňuje mořské ptáky u pobřeží Bretaně. Děkuji Žilu Uetovi, který se s námi podělil o svůj souboj se zelenými chaluhami. Zvláštní dík patří Josefu Cabaretovi, zemědělci, který nalezl odvahu změnit postupy své práce. Děkuji Guillaumovi Pellerinovi, který nám pomohl uvědomit si, za co vše vděčíme mořskému proudění. Děkuji Pascal Chabaretové, která vysvětluje dětem, jaká nebezpečí hrozí korálům. Děkuji Sylvénu Gironovi, který nám vysvětlil fenomén přílivu a odlivu. Děkuji Xavieru de Bolingurovi, který dokázal učinit potřebné kroky proto, aby Mont Saint-Michel zůstal ostrovem. Díky všem, kteří se do moře zamilovali. Tento dokument, stejně jako všechny v tomto seriálu, se účastní projektu kompenzace oxidu uhličitého. Co to znamená? Při natáčení této reportáže jsme při letech letadly a helikoptérou vypustili do atmosféry 111 tun CO2, čili skleníkového plynu, tedy přibližně stejné množství, jaké vyprodukuje asi 13 západoevropanů za rok. Abychom jednali podle svého přesvědčení, rozhodli jsme se vykompenzovat toto znečištění účastí na projektu Akce uhlík, kterou pořádá ADEM. Konkrétně se jedná o pomoc francouzské nevládní organizaci Gevalor, která pracuje v údolí Mahajanga na Madagaskaru. Tento projekt má za cíl sbírat organické odpady z města a kompostovat je. To umožňuje zabránit tvorbě metanu, což je skleníkový plyn, který má ještě horší účinky než CO2. To je náš příspěvek k boji proti globálnímu oteplování. Považujeme ho za zásadní. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grand v roce 2008.